Pod tmavočervenými jeřabinami zahynul motýl mezi pavučinami. Zástupce protýl šlápl na běláska, zahynul motýl snadno jako láska. První díl Žrádla pro duši nebo pro uši, či tak nějak. Karel Kryl svojou radiovou działalnością zdegenerował komunistom dva pokolenia słuchaczy. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej. Otec byl nespavec, asi si pustil zprávy, když už jsem spal. Zbudil nás, byla tma, a řekl, že nás okupují. Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovi. Po slové noci, která dozad bodá dýku, tak vás tu máme, bratři, v noci Stalinovi. A pak jsem viděl v očích těch kluků, když jsem je viděl potom, že se vrátili těsně předtím, než jsem odjížděl na ten festival tam od Valdek. Obavu. Varhany v olivě pozbyly zvuku, je mlha a ticho a nevidíš břeh. A na místo mozku, já jsem nezůstal na západě dobrovolně, mě vyhnali. Neudělali to bičem a neudělali to pistolem. Jménu humanity. Ahoj občani. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš merk, co kamením se spíná a bírka touhy z křídel Pegasů.